Hele, Láďo. Pojď. Hele, Láďo, slyšel jsi? Láďo, slyšel jsi je prej. Rum, rum, vodka, rum. Rum, rum, vodka, rum. Yes! Yeah! Tak to bylo dobrý! Pozor! Budu mít děti míň! Počkej! Nech toho, můj nový mobilu, dědečka. Hej, to vrátě se pro mě vyčula. Bádla! Rychle pryč, nebo to odnesete, ale. Jeden lachter v lodi. Jsi zbláznil, ne? Co ty sprostá, Baruško? Čau. Čau, masařky. Já jsem